vás vítám u objevu a přešlapů za únor. A víte co? Mám radost. Dneska není moc přešlapů. Jako první tady mám věc, kterou mám doma už docela dlouho, ale oblíbila jsem si ji až teďkon. Je to gel na obočí od Trended Up, má být voděodolnej, drží hezky, pracuje se s ním pěkně, ten štěteček je hezký, prostě taková ta kopírka benefitího Gimme Brow. Všechno jako dobrý, jediný co taky, já jsem měla jako hnědej odstín, ale on byl vždycky hrozně šedivý na mě. No a teďkon, co mám tenhle ty tmavší vlasy, tak je na mě absolutně ideální, takže konečně se mu propadla a používám ho teď docela často. A to v obočí opravdu jako hezky na místě zafixovaný, úplně vám ho jako nezahustí, je to fakt spíš takový jako fixátor. A trošku to jako dotonuje právě do té šedivé barvy. Což nemyslím si, že je úplně vždycky výhoda. Pro mě teď momentálně ano, takže já se užívám. Pak tady mám Makeup Forever Acrylips, což je takovej hybrid prostě. Je to něco jako tekutá rtěnka, která si úplně nesedne, takže nevysušuje, na druhou stranu moc se nikde jako neflonsá, neroztejká, dobře se s ní manipuluje, drží opravdu neuvěřitelně celý den. Stačí trošku, jsem tam někdy lehká reaplikace, ale není to nic děsnýho. Hlavně nemáte prostě po půl dní takovou tu šílenou krustu tady, nebo nikdy se vám nic nedrolí, nemáte scvrklý rty. Je to hrozně fajn rtěnka, když víte, že ji musíte mít celý den. Tak tohle je úplně ideální. Od Makeup Forever vám tady ukážu ještě jednu věc. Tohle je jejich novej Ultra HD pudr, který je slisovaný, mají ho teda i v sypký verzi, ale já jsem radši na ty kompaktní. Tenhle ten pudr oproti té předchozí verzi by neměl dělat neplechu s bleskem, což je pravda, že zatím jsem s tím nikdy neměla problém. Je neuvěřitelně jemně namletej. V tom se žádnej pudr tomuhle z tomu nevyrovná. To je absolutně neuvěřitelný a podle mě právě proto dělá ten Photoshop, protože prostě ten pudr tak nějak jako vyrovná celkově ten povrch. Já nevím, ale boží. Nedělá žádnou bílou masku, nic, mají ho teda ještě ve dvou odstínech, ale myslím si, že ty v České republice nebudou. To je taková ta klasická otázka. Mám do toho investovat nebo si mám koupit radši NYX? Byť to ta předchozí verze, tak vám řeknu, kupte si NYX, ta předchozí verze mě vůbec nevzala, ale tohle z toho, to je super. Já jsem upřímně za pudr nikdy extrémně neutrácela a tohle z toho se dokážu představit, že budu mít doma tenhle a ten NYX a budu je nějak jako střídat, ale není to tak, že bych od teďka zatratila kompletně NYX, to ne. Já si myslím, že tady to je asi už potom na každém prostě do čeho vrazí ty peníze, ale ten pudr je opravdu hrozně krásně jemně namletej a úplně budu hodně smutná, ještě vypotřebuju. Mám pocit, že teď tady mám vždycky jako skupiny produktů, že něco z toho je dobrý, něco špatný, takže nepojedeme úplně tak jako klasicky objevy přešlapy. Mám tady tvářenky, nejdřív vždycky objev, a tohle je California od Benefitu a já jsem si tady tu tvářenku zamilovala víc, než jsem normálně tušila. Tak vypadá jako skoro až jedovatě a říkáte si, já to nebudu nosit. Tahle tvářenka dělá absolutně božský efekt, ale úplně nádherný. Takovej ten, že se fakt jako lehce červenáte, nic umělýho, hezky voní, což mi přijde, že třeba Dallas od Benefitu trošku lehce zasmaráda, tohle z toho voní hezky, fakt tohle ta tvářenka je absolutně božská a myslím si, že to je nejpovedenější jako barevná tvářenka, když nepočítám třeba Hulu a Dallas od Benefitu, kterou prostě Benefit zatím udělal, opravdu úplně, oh. A krom toho teda balení samozřejmě taky jako pecka, ale o to až tolik nejde, jde o ten obsah, ten je pecka. Jsem řekla pecka, teďko asi 30krát za sebou, že jo. Ale zatím ještě nic nespadlo, musíte uznat, že jako jsem zatím docela dobrá. Druhou věc na tváři, kterou tady mám, je Urban Decay Naked Flushed paletka. Tohle je odstín Nooner. Kvalita produktu dobrý, prostě jsou hezky pigmentovaný, pracuje se s nima dobře, vydrží na pleti celý den. To jako jo, ale mě asi nesedly ty odstíny, hlavně ten bronzer, který je na mě hodně červený, hodně jako teplej, moc se s ním jako nedá úplně konturovat, ani jako bronzovat, možná jestli je to tím, že je zima, já nevím, jak úplně tady jsme se jako nesedli. Rozjasňovač je hezký, i když já můžu mít ještě jako větší diskokouly a tvářenka je pěkná, ale myslím si, že třeba ta California udělá ještě trošku jako přirozenější efekt. Není to úplně průšvih, pokud se vám ty barvy líbí, pokud si říkáte jo, tady to mi jako barevně sedí, tak je to dobrý produkt a je to moc pěkný na cestování, protože je to prostě maličký, kompaktní, máte tam všechno. Já osobně jsem k tomu až tak úplně nepřilnula.
Primery, těch tady mám tentokrát hodně. Já si ze sebe dělám zrandu, že jako primery neumím posuzovat a že neumím jako recenzovat, protože jako si říkám, jo, dobrý, příjemný a teď jako řeším, jestli to vlastně něco jako dělá nebo ne, jestli mi ten make-up třeba vydrží díl, ale to je všechno taky podle mě hodně pocitový, protože prostě člověk jako nestojí každý den se stopkama, aby úplně jako přesně věděl. Mám tu 5 primerů, z toho většina mi za poslední dobu jako sedla. Tenhle je růž Bunny Rouge Skin Perfector. Je to hrozně zvláštní primer v tom, že je jako lehce klouzavý, vyhlazující, ale jako silikonovej, i když to není úplně jako ta klouzačka, jako třeba Dermacol nebo i Benefit Professional, já to moc nemusím. Jediný, co jak mi nevoní. Má v sobě lehkou barvu, máte z něj pocit trošku jako hydratovaný pokožky. Jo, že není úplně jako suchý nebo dělá toho jako víc mi přijde. Ovšem, poslední dobou jsem víc přilnula tady k tomu Narsu, tenhle je Pore and Shine Control Primer. Přijde mi, že krásně hydratuje, což podle toho názvu bych nikdy netypla, že bude dělat. A zase jako lehce vyhladí, ale už to není tolik taková ta klouzačka a lehce zmatní. Což mi přijde, že ten Rouge Bunny Rouge tolik nedělá, tady tohle je víc takový univerzál. Podle mě na kombinovanou pleť tady tohle to bude úplně superový ten Nars. A já se suchou pletí si ho užívám, věřím, že sedne možná i někomu jako zmastnější pletí, protože na to mi přijde, že je určený. Fakt z tohohle primeru jsem hrozně nadšená. Teď jsem u Urban Decay primeru, který podle mě nejsou tolik jako širokospektrý. Mám tady Optical Illusion, který mi přišel ze začátku hrozně divnej svojí texturou, protože jsem jí nečekala. Ona je taková jako pasta, taková jako hustá pasta, která nejdřív tak jako zvláštně klouže. Zase není to úplně klouzačka, jako jsem říkala, Dermacol nebo Benefit. A potom to rozetřete a je to zase takový plišový, jako klouzavý, ale už to nemá tu hydratační složku, možná to trochu zmatní, ne úplně. Myslím si, že na starší pleť přesně Optical Illusion, to znamená vyhladit nějaký jako vrásky nebo pory, nedokonalosti, něco toho stylu. Ano, dělá to přesně to, co to říká. Že by to prodlužovalo make-up, jsem si nevšimla, na druhou stranu chápu, že to ten primer ani dělat nemá. Takže tohle to za mě jo. Mimo jiný, tenhle ten určitě ze všech, co jsem zatím říkala, vyhlazuje úplně nejvíc. No a potom tady mám self-adjusting primer, což je takový ten koncept, je to bílý, rozmažu to a ono to najednou potom změní barvu na pleťovou. Je krásně zase klouzavý, jako plišový, takový ten, že lehce vyhladí a opravdu jako jemně sjednotí tu pleť. Tohle je podle mě super pro lidi, kteří nosí bíbíčka nebo něco hodně lehkého a chtějí potom zase lehonky, nějaký základ. V létě tady to jenom korektor a pudr a podle mě pecka. Rozhodně to podle mě není primer, na který potom přijde hodně krycí make-up. To je spíš třeba tenhle ten. Tak, tohle byly primery, který si za poslední dobu užívám. Teď tady mám primer, který mi tolik neset, tohle je Smashbox Photo Finish Hydrating Primer. Smashbox je s primerama strašně profláklej a já zatím jsem neskoušela ani jeden, který by mi seděl. Mám tady úplně naprimerovanou ruku teďko. Tohle je čistě jako hydratační primer a jako jo, je to příjemný, ale přijde mi, že to skoro nic nedělá, že prostě v momentě, kdy vezmu krém, tak, že to udělá úplně stejnou službu a nepotřebuji mít na to jako extra produkt. Nebo třeba popadnu ten nárs, ten stojí prakticky stejně a ještě udělá, jako mi přijde trošku něco navíc, takže tohle to za mě ne. A teď teda, když už mluvím tady o primerech, tak jsem zapomněla úplně na tady ten, který mám taky ráda. Tohle je NYX Color Correcting Liquid Primer. Tohle je modré je na projasnění. V momentě, kdy jsem prostě trochu červená, zašedlá, unavená, prostě jak po nemoci, tohle to já dám na celý obličej. Budete malečko světlejší v tu chvíli, on je opravdu jako modrej, ale opravdu vás projasní. Pak na to dáte make-up a všechno je stejně, leskne se to, třpití se to, opravdu vás to projasní a mám to fakt ráda ve chvíli, kdy jsem jako nemocná, tak tohle to a na to potom make-up vypadá to mnohem líp. Jinak bych se samozřejmě nebála nikdy i ty primery dávat na sebe, abyste dosáhli jako maximálního efektu. Nejde to úplně se všema, ale s nějakýma, jo. Tak, to byl můj celovečerní film o primerech. Tak, rtěnky, tady to bude docela rychlý. Já tady připomenu dvoje rtěnky, které už se tady objevily někdy, kdysi dávno, když začínaly, teď je okolo nich velký jako hype a boom. První jsou tyhle Sephora Cream Lip Stain, kde slavná třináctka, prostě tu mají všichni, znají všichni. Rtěnky jsou fajny, já mám teď na rtech tuhle tu šestnáctku. Rtěnky jsou pigmentovaný, neflekatěj, pracuje se s nimi hezky, vydržej docela dost dlouho na rtech, ale potom, když už je po nějakých 4 až 6 hodinách opravujete, tak mají tendenci dělat takovou tu krustičku
a potom některý mají tendenci se drolit. Spíš ty tmavší odstíny než ty světlejší. Mně se tady stejně nejvíc líbí ty světlejší, teda 35, 6, to je, já jsem měla i tu starou, teď už je novej odstín. Pětka je božská a 13 to je klasika. Těch odstínů mají spoustu, jestli chcete nějakou klasickou tekutou rtěnku, která zaschne a drží, tak z té levnější kategorie tady tohle stojí je asi jako ta cesta, kude u nás jít. Najdou se i lepší kousky, ale tohle vůbec není špatný. Tak a potom tady mám tyhle ty MAC Retro Matte Liquid Lip Color, který teďkon mají krásný nový odstíny. Úplně zbožňuju, ale zase jsem si tak nějak jako dokázala, že prostě mně se totiž v nartech strašně drolej. Já už je jako potřebuji opravovat po hodině dvou a to si myslím, že je na tekutou rtěnku hrozně brzo. Spousta lidí je má rádo, ale já prostě, ať už to byly ty, které jsem si přivezla před rokem z Ameriky, nebo i tyhle ty nový, tak prostě já jsem k ním zase nepřilnula, za mě prostě nic moc. Tužky na oči a zase tady mám kategorii jo a ne. Začneme tím ne, tam to bude rychlý NARS Velvet Shadow Stick. Fakt nádherný, skvěle se s tím pracuje, všechno. Bohužel, mě se strašně slejvá na voku, takže mě moc nevydrží. Když na to dám stíny, tak to není takový průšvih, samo o sobě to je jako během půl hodiny dole. Se stínama je to lepší, ale mám tady lepšího kandidáta, který drží podstatně líp. A to je z levnější kategorie, tleskejme, Dermacol Long Lasting Intense Color. Tohle je super, má to za prvý krásnou barvu. Na voku bez stínu na tom má tendenci se to po takových jako 4 hodinách slejvat. A v momentě, kdy na to dám nějaký stín, tak už to drží hezky celý den. Tyhle ty produkty beru stejně, jako že mají být základ, že potom vlastně na tom něco vytvoříte. Jako mám ráda, když ta tuška vydrží sama o sobě, ale upřímně u tohohle z toho odstínu konkrétně stejně se nemyslím, že bych ji nikdy samotnou nosila. Říkám, tohle to mě baví, Dermacol po delší době zabodoval. Zabodoval i tady s touhle 16-hodinovou automatickou voděodolnou tuškou, která je krásně měkká, krásně černá. I když si dám na víčko, bez primeru, bez pudru, bez ničeho, tak se neopiskává, drží hezky na vodní lince. Troufám si říct, že to je moc pěkná alternativa tužek od Urban Decay, Makeup Forever, případně i od NYXu. Jediný, co tak je strašná škoda, že mají zatím jenom pár odstínů, abych tam chtěla bláznivý, žlutý, zářivě růžový a takovéhle věci, protože ta tuška je fakt dobrá. Mám tady řasenku, která mi teda vůbec nesedla, to už jsem říkala, myslím, že v nákupech a novinkách. Tohle je Sephora Cinescope, bohužel mi s řasama skoro vůbec nic neudělá. Poměrně podobný kartáček má i tato extra long lash od Rimmelu, ale dělá lepší efekt. Hezky řasy oddělí, udělá jich jako hodně, ale bohužel na mě jsou jako takový tenonký, takže já bych potřebovala jako ty řasy víc jako bam. Když už jich je tolik, tak ať jsou vidět. Ale děláme je neskutečný spodní řasy, jakože neskutečný. Upřímně já jsem líná na to mít jednu řasenku na horní a jednu na spodní řasy. Ale musím říct, že u téhle řasenky o tom docela dost slušně uvažuju. Pokud se nepotrpíte na takový ty tlustý řasy, který já osobně miluju, tak určitě mrkněte po tady té řasence, protože ta bude dobrá. No a nakonec tady mám dva hodně zajímavý produkty, ale bohužel ani jeden mě extrémně nevzal. Začnu od toho horšího. Tohle je Benefit Dare Real Duo Shadow Blender. Jsou to stíny, které byste měli aplikovat pomocí tady tohle z toho králičího ocásku, že jako takhle přejedete po voku a je to. Já přijíždím jak chci a není to a není to a není to. Vypadá to, jak když měl monokl a vypadá to fakt strašně. Já jsem s tím extrémně nešikovná. Kdyby to bylo jako a pak, že mi nic nespadlo. Kdyby to jako bylo takhle napůl a tady byl světlej tmavej, tak si řeknu, jo, to jsou fakt krásné barvy, hezký duo. Takhle. No a druhý produkt, a ten je podle mě lepší, je jejich Double The Lip, což je konturka zároveň s rtěnkou. Já mám problém s tím kreslit ku podivu ten spodní red, ne ani ten horní. A přijde mi, že ty části dvě neubývají souměrně. Takže já třeba teď tu konturku mám o trochu kratší. Upřímně, já vůbec nepoznám, že tam je konturka. Tady u toho odstínu jsou ty dvě barvy hezky vybalancované, takže to dělá pěknou barvu, že by tam bylo úplně ombre, nebo že vám to jako opticky zvětšilo rty, proto se já úplně nepodepíšu. Pokud hledáte hezkou, příjemnou rtěnku do kabelky, tohle ano, ale nemyslím si, že úplně ten fakt, že tam je konturka a rtěnka, je nějak benefitem.
prostě v obyč taková ta krémová balzámková rtěnka. Nic víc, nic míň. To by mělo být všechno. Já mám pocit, že tady sedím už asi 3 dny. Vy mi dolů do komentářů schválně napište, jaký jako inovovaný nebo takovýhle pokrokový produkt jste zkoušeli naposledy. A jestli to jako byl objev, nebo to byl vlastně přešlap. No a to je ode mě všechno. Mějte se moc hezky a já se budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj!